Ano, ale církev? S církví mi dejte svatý pokoj. To jistě slyšel už alespoň jednou každý z nás. A to ve chvíli, kdy se bavil s lidmi o Bohu a jeho lidu. Proč? Protože žijeme více než kdykoliv jindy v jakémsi rozkvětu křesťanské nezávislosti. Skutečně nevím, jestli v minulosti bylo tolik nezávislých křesťanů, jako jich je dnes. Je pravda, že do jisté míry tomu napomáhá internet, který na jedné straně nahrazuje jednotlivcům společenství Božího lidu a na straně druhé prostřednictvím nejednoho horlivého řečníka nemajícího z církví dobré zkušenosti odrazuje ostatní od vstupu do církve. Ale ne toto je tím hlavním viníkem. Tím největším nepřítelem církve jako takové je sám ďábel. On totiž ví nejlépe, co se Bůh prostřednictvím církve rozhodl těm, kdo v něho uvěřili a přijali ho do svého srdce darovat. Několika slovy vyjádřeno, je to život ve společenství. Tak jako v případě Adama v ráji Bůh prohlásil, že není dobré, aby člověk byl sám, stejně tak i v případě křesťanů Bůh dal najevo, že není dobré, aby člověk žil svůj křesťanský život osamoceně. Proto při pohledu do Bible zjistíme, že slovo církev, řecky eklesia, vyjadřuje společenství Božího lidu. Bůh tedy prostřednictvím církve daroval věřícím v něho úžasný dar a tím je rodina. Jeho rodina. Místo, kde se každý jednotlivec může zdravě a hlavně bezpečně vyvíjet. Místo, kde si všichni navzájem pomáhají a doplňují se. Místo, kde je prostor pro jednotlivá obdarování a také místo, kde by měla být především vidět Boží láska, vyjádřená v lásce jednoho k druhému. Ježíš Kristus řekl u Jana 13:34-35 toto. Nové přikázání vám dávám, abyste se navzájem milovali, tak, jako já jsem miloval vás, i vy se milujte navzájem. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Budete-li mít lásku jedni druhý. Víra v Boha v biblickém slova smyslu tedy není něčím pouze osobním, ale je hlavně záležitostí společenství. Nemůžeme žít sami pro sebe. My potřebujeme jeden druhého. Možná jste už slyšeli onen tolik používaný příklad, kdy uhlík vyndaný z ohniště ještě chvíli hoří, ale za okamžik už jen doutná a nakonec zhasne. Je to takové přirovnání k člověku mimo společenství. Po chvíli totiž jeho víra nevydrží a o samotě zhasne. Ale Bible jde v přirovnání ještě dál. Církev přirovnává k tělu, jehož hlavou je sám Kristus. A tudíž křesťan, který chce zůstat nezávislý na církvi, na tělu, si vlastně neuvědomuje, že v té samé chvíli tím říká, že chce být nezávislý i na hlavě, totiž na Kristu. A co se stává v takové chvíli? Každá část těla, která se od něho oddělí, má jen krátkou životoschopnost. Je pravdou, že každé takovéto oddělení tělo bolí, ale přežije to na rozdíl od té části, která se od něho oddělila. Ta nakonec odumře. Tito věřící sice argumentují, že oni jsou také tělo Kristovo, ale že jsou pouze jen bez společenství s ostatními věřícími. Ale buďme upřímní. Když se nemusím nikomu omlouvat, když nemusím na nikoho brát ve své víře ohled, když nemusím mít s nikým trpělivost, když nemusím se snažit být laskavý a dobrotivý,
Je možné pracovat na osobní proměně a přípravě na věčný život s ostatními v Božím království? Samozřejmě, že nikdo neříká, že církev je společenství dokonalých, nechybujících lidí. I když to jsou křesťané, jsou to pořád a jen lidé. Konec konců si všichni uvědomují, že i oni sami mnoho chybují. A tak, přátelé drazí, věříte-li v křesťanského Boha a v Ježíše Krista, který za vás zemřel, pak je Boží vůli, abyste patřili i do některé z jeho viditelných církví. Obraťte se na něj v modlitbách a proste jej o to, aby vám dal poznat jeho vůli a navedl vás tak do společenství křesťanů, kteří to s Bohem myslí vážně. Vždyť přesně podle této lásky k ostatním mnozí další poznají, že jsme Kristovi učedníci.